Čus, tady Bertus, vítám vás u dalšího pokračování, že se vám dejste dali tak. Noc jsme tady přečkali, koukám, že si vlastně musím vzít nejdřív krumpáč. Celou noc tam opruzovali zombici a opruzujou furt. Takže se asi mám na co těšit, až vylezu nahoru. No jo. Já nechám motorku na ulici. Asi jo. Prdele. Mohni. Tak ven. Nemám prsklet, tady je prsklet, výborně. Jděte se tam krásně v obánci. Ježíš Maria, zase to drží jako volant. Takže, teď jsem se chtěl podívat na tohleto místečko. Benzínu je dost, no, měl bych i Romu. Jo, moment, tady jsem ještě tuším chtěl nabrat benzín. Benzín a podívat se do garáže. Zdar, pane. Nic, jako bych tu nebyl, jo, vůbec mě nevšimej. Máme tu tmu. Argo těch tu je. Je tam moje slečna. Halo, slečno. Já si chci jenom podívat, jestli tady není něco zajímavého. Máme na maximum. Pán, co tady? No. Říkal jsem, že chci domů, ne? Tak jdeme domů. Mě ty auta nedaj pokoj. Furt do nich budu čumět a furt. No. Ano, nic, správně, takže... Jdeme na to místečko, kam jsem chtěl. Jo, tady je ten pěkný výkroj. Takže to vezmeme vlastně tudy. Doufám, že motorka nechytne. A jdem domů, protože zítra by zas měla být horda. Takže nevím, co mě čeká. Moment. Já si nedám pokoj, mám plno. Kde to je? No, tam dole. To není základní. Já jsem byl v jiném už. V hlavním městě jsem už byl. Vidujem. Ty vole. Pako, jezdíš, jak kdybys na tom seděl prvně v životě. Městečko jsem si jinak vyfotil. A jsem zvědavý, kam mě to vykopne. Tahle ta silnice. Hlavně bych chtěl z toho spáleného už být
úplně někde pryč. Jo, teď se nám to bude vykreslovat, takže uvidíme toho nemnoho. Tak, teď jsme na kopečku, mrkneme se do autíčka, v kterém taky nic není. Rozebírat je nebudu. To už jste si asi všimli, že jo? No, koukám, kdybych náhodou v tom autě našel něco. Něco užitečného, ale to můžeme vyhodit ven, ne? Moment, ještě mrknu na mapičku. Ty brďo, no určitě pojedeme semhle, no. Co je? Aha, je nám teplo. No, ono tady všude hoří, nebo nehoří, ale dutná to. Meďa. Zde dobrý do... Bude to... No, už jsme blízko zelené zóny. Pojď na bitku, ty do bitku. Co máš, puso? Nic, jo. Tam ještě jeden. Pojď, pojďte, pane, budeme si hrát. To nic nevydrží. No, a to si nech. Tak. Z toho venku. Další medvěd. Z té hnusné zóny. Visací zámek. A go rozeberem. Emerald. To je město? Nebo křižovatka? Nekece, že to je město. To mě teda klepne Pepa. Pepka. Pepa ne. Je to město. Máme zase město. Sakra. Je divný tohleto. Takový. Divně zkombinovaný, spálený. S nespáleným. Tak co tu máme za obchůdky? Jinak každopádně, pokud tady bude nářadí, tak jdu tam. To je lékárna, tuším. Pak ty fajn holky jsou. Tady máme lékárnu, tuším. Jo. To je lékárna a tady máme něco. Haj, tady máme nářadí. No jo, tak to tady zase musíme trošku poličtit. Jo, ty jdeš na mě zezadu dokonce, Tak jo, no. Ty brďo, tamhle tam tu jde taky někdo. Tak, další. Další. Dostal jsem do kebule. Další. Tak, další. Ale, jauajstý, svinjo. Další nám leze tady po zemi. Pojďte, pane, budeme si hrát. Zdraví zatím dobrý. No, tebe musím dorazit, koukám. To si nechte, pane. Ještě tamhle jde jeden otrapa a tamhle to mám možná blíž. Tak ho ještě vyruším. No tak, chcipni, no.
ještě tamhle něco. Takže ještě tebe, pane. Hezký. Hezký. Vodu tu doplním. Jak to vypadá? Asi dobrý. Tohle tam můžu šoupnout. Počkej, co ta sekira? Jo, to je ta vobič, ale. Nic jiného dalšího tam dát nemůžu. Doplníme palivo. Ještě jednou mrknem okolo, nikdo nejde, dobrý. Tak si vezmeme pořádný nářadí. Aha, tady ještě střep. A co nás zajímá, jsou bedny. Bedny hlavně. Repair kit, vidíš to? Chtěl jsem si opravit zbraň. Tohle přetvoříme. Vitamínky, ty se hodí. Hele, 585. Výborně. Máme lepšího hasáka. To je bezva. Zase slyším nějakýho zmetka. Sekira 600 a tam tu mám motorce, ježiš, tady je dobrých věcí. Motička. Motor. Calipero. Vy mi nedáte pokoj, že? A já byl na vás tak hodný. Bolí tě to? Jeden hajzl bude otravovat. Že to přešlo? Nepřešlo, co? A máš to. Nemáš obtěžovat, uchyle. A ah, fuj. Párkrát krofnem. Dobrý, takže... Jo, tohle jsem se nedíval. Jo, tady je ta šestistovková. A tohle bohužel nemáme místo. Jsem mohl skrapnout taky, že? Calipero motor. No. Hleda, že bych skrapnul ten horší řetěz. Vzal si motor a Calipero.
Tak. Kdyby mě prdlo v peně a začal stavit nějakou obří stavbu. Tak, tohle by bylo. Nic víc tady nečekám. Trošku si dáme štampličku, tak. Benzina, kde jsou tyhle? Tady jeden. Aha, já ho nevím. To nevadí. Co máš? Nic. Co by mě zajímalo? Hele, ty vole, zase budou otravat. Si nechte to. Ježíš, těsně nad. To jídlo jsem si mohl sežrat, že? Počkej, já mám teď u sebe dvě sekýry. To nevezmem, nevadí. Hledám jen jednu jedinou věc. Ty vole, šestistovková hroma. Já mám jakou? 510. Jo, jak to vzít? Moment, tak tohle dáme pryč, tohle si vemem. Aha, teď já jsem to mohl převlíknout, že? No to je jedno. Hezký triko, hezká helma. Tohle sbírat nebudem. Aha, není tak dobrá, i když má 600. Náboje, moment, to jsou jiný. Ale, vedle. Ne, není dobrá, i když má 600. Nepotřebujem. Co s tím můžu udělat? Skrapnout. Škoda. To si brát nebudeme. Tohle nesbírám teď kvůli místu. Motorku máme tamhle. Tak nic, 11 hodin. Tak se teda proběhnem u toho, koukám. Co tu máme ještě? Tady máme... ty jo. Jídelna, aha, jídlo teda. Wow. Na to prdím. Jenom si zobrazím město, tam vidím bunkr, do něj nepolezu.
policejní stanice. Jo, našel jsem město, aniž bych to chtěl. Ale to, co hledám, ne a nenajít. Mladá paní, neobtěžujte, další zámek. Ty mě nenecháš být, jo? Tak, jak myslíš. Nemáš mě nahánět jak nějakýho ičila. Moment, ještě jednou si musím zorientovat, kde jsem jel a... Tady by měla být silnice. Jo, tadyhle policejní... Ano. Policejní stanice a tady bude odbočka, jo. Já ještě najedu do toho druhého rohu, jestli tam je odbočka. Co ty tady čmákuješ? Vidíš, co děláš, jo? Naboural jsi mi motorku. Jo, tady je ten obchod. Aha, jo, tamhle. Tamhle vede dál silnice, hehe. Nejezdí nikam. Otoč se a jeď domů, hrgot! Jo, tam je zase ta hnusná spálená zóna. Ještě kousek. Ještě kousek, jo, dobrý, no. To je tu hezký, ale... Musíme domů. Mám stejně plno. Nic nemá. Vlastně mám pořád jedno místo volné, co jsem si udělal. Takže tahat zbytečnosti. Když se to tak veme, spoustu věcí nepotřebuju. Dost se dá vyrobit. Něco už mám. Třeba ty zámky. Na co já je sbírám? Co to bylo? Aha, letadlo. Ty vole. Co kdyby to tam bylo? Nevím. Docela by mě zajímalo, jestli někdo v tomhle tom našel augur. Nějakou součástku do auguru. To by mě teda opravdu zajímalo. Doufám, že není moc daleko. Hopla, hopla, hopla. Do prčic. Jaj. Hlavně, že tam není voda. I když tady s tou vodou to je takový dost... No, tak teď zmizel někde, nevím kde, a ono to je furt z kopečka. No, tak ten kousek silnice už asi objevovat nebudu. Tady je. Tak. OK 47. Asi tak jediný, co si vezmu. Ostatní nepotřebujeme. Tak, teď se musím podívat na mapu, kde to jsem. Já přijel silnici? Vidíš, to ani nevím.
Hele. Doupě darebáku a já se trefím na nejblbší místo. A co když mají to, co chci? Ale... musím dát pauzu. A čím se dává pauza? No, takže... Moje hlava je děravá, nepamatuju si ani asi pauze video. Tak si tady musím poradit. Tak, že to budu muset zase se s tom pitvat. Auč. Máši. Máši. Au, oni ještě někdo trefil. Jo, tenhle ta čůza, tebe jsem si ani nevšiml. Tak co tu máte? Pistol, barel, lékárna. Já už mám jenom jednu, no vidíš to. Pistol, barel, těch mám dost. Taky nic nemáš, viď? Hele, tady ještě skvělý bagl. No. A my máme žízeň ještě k tomu. Tak, mrknem dál, co tu mají. To si nechte. To si nechte. Jenom pidistán. Brambora. Sníme bramboru. Co máte vevnitř? Nic. Jo, to je jelen. Teda, vy máte divný tábor tady, stan, do kterého nelze vlíst. No nic, jdeme pryč. Zklamali jste. Jo, tak tady je ta silnice. Tak to jdeme tudýma. Tři čtvrtě na dvě, no tak nejhorším to pak už vememe nějak přímo. Přes hory, doly, černý lesy. No, já nechci doprava, ale moc. Bacha, slípko, tě nepřejedu. Asi jdu úplně opačně. Nebyl jsem už tady, tady není ani jedno auto. Je, já jdu úplně ke všem čertům. Tak to asi ještě dneska doma nebudu. No, to je jedno. Ještě tak na 14 dní, než bude 15, minimálně. Je zase spálený. Čokl, kurňo. Hej, čokle, pojď. Pojď. Zde má totiž ten batoh, víš? Haha. Dobrý nožiček, dobrý nožiček. Tak, co to tamhle vidím? Ti palci. Jo, na ně se dá podívat. Jedeme dál. Ty jo. Tam žádný auto a tady jich je hned několik. Pan Topinka. Jo, to je slepička. Nic, nic, nic. To byla kurňa náhoda, když jsem našel tu součástku do augeru v autě. Kurňa náhoda. Taková náhoda, jako se normálně nevidí. Bude safe jako prase už. Zvedá, kolik to má giga.
Čím větší část mapy objevíte, kdo to neví, tím víc místa to zabere na nic. Na nic, na nic. A to, co mám, to AKčka, to je taky na nic. Takže to pak vyhodím, když najdu něco lepšího. Jo, to je odbočka, já jsem si říkal, co to tady je. Hop. Do prdele. Hezky. To je teda hodně úzký průjezd. No, to je hodně úzký průjezd. Ty brďo. Tak ona, ta silnice je dost pevná, ale náhodou se netrefím a budu muset tady se s tím trápit. Jo, to je prasátko. Tudy ma teda nepojedu. Já to... Tudy ma. Takhle to objedem pěkně. Doufám, že tady není další díra. Tak, perfektní. Že ve spáleným taky je uhlí. Dáme si sváču. Dáme mapu. Jo. Ty krávo, to je hodně velký to spálený území. Tak a jedeme dál. Tady máme jednoho fešáka, tak s ním dáme asi řeč. Scháním Auger. Ty vole, ty jsi mě zapálil, ty dobytku. Co mě uhasí, leda, že bych se napil. Šmejt. Doufám, že něco máš. No. Vtipné. Tak jsme se zasmáli. Ale zrušíme. Popojedeme. Kolik je? Půl čtvrtý. Ne. Jo, tam už je jiná zóna, koukám. Pip bomby bych mohl zase nějaký nadělat. Až bude horda, budu jim to házet na kebule. Ha. Je fakt, že doplnit palivo bychom potřebovali. Použijem ten motor. Tohle si zase vemu zpátky. Tak, děkuji. Mějte se krásně. Hele, jak se nám stmívá, ne? Moment, já udělám takovou blbost. Je šero. No tak, ať se stane zázrak a najdu lepší součástku. A just ne, že jo? Just ne. Just ne. O. Dobrý večer. No, spíš odpoledne ještě. Je, jak za mnou spěchá, ale já na tebe prdím. Z vysoká. Jo, tady máme zase co prozkoumat, prohledat. Výborně. Nic.
Tamhle ten tam asi usnul ve stoje. Já už si mě všiml, viď? No jo, tak tu máš. Hele, tam něco je. Hele, ty máš nějaký tuhej kořen, ne? Boubontoms. Hm? Máš pěkný kaťata, o jedný podobně jsem přišel. Jo, to je osamocený dům. Tak to nic. Když kdo ví, může tam něco být, že jo? Jedeme dál, a dál, Po kouskách teda. Bych teda uvítal, kdyby bylo víc. No, tak tady se do autíčka nepodíváme, protože tady medvídek půl. Radši jedu od něj. Nebudu s ním vést nějaký dohady. No tak tímhle stylem, jak to vedu, zase jenom obyčejná škoda. Na něj 600 ocelovou bych byl radši. No, papír, no. V kastlíku, že jo? Pěkný se šup. Malej. Tady je takový velký, spíš se šup. Hory doly. Hezký hory doly. Tady se mrkneme do kmenu. Aspoň se nám to zatím vykreslí. Už jsem myslel, že nejdeš. Ha, medík. Tebe si vemu a tebe s ním. Tak. To si strčte. Víte kam. Tak. Si budu cestovat bez natáčení, já nevím. A mě to docela baví. Redit po mapě a hledat. No, tak tohle si nevezmem, protože nemám v kastlíku místo. Nebo jak to udělám? Momentík. Takhle. Protože sbírám. I když si můžu vyrobit. Zas nerad sbírám kosti, no. Hele, pěkný bagl. Tak co máte? Oh, shotgun. Železnej. To tu nechám. Kdyby se to někdy... A kurva. Hodilo. Moment, kde to jsme? Nějakého nového města. Ha. Nebo to je jenom křižovatka? Město. Jo! Tak, vážení, připravit se ke startu leteckému, pozor, start! Haha! Máme další město. Mě klepne Pepek. Že teď já nic nemůžu vzít. Sakra. Zase benzina. Počkej, ty barely to mám v tom. Tak jen tak rychle objedu. Kolik je? 6:45. A já mám ale hodně daleko domů, co? Počkej, to je zbraní, ano. Ach jo, hele, tady mají banku. No. Moment, kde to jsem, jak jsem daleko? Ježíš, Maria, hodně daleko. Jak víte, že s váma chci mluvit? Policejní stanice a hned vedle obchod s nářadím. No, tak to vypadá, že v tomhle městě přespíme.
6 hodin. No a tak... Co? Co teda budeme dělat? Ach jo. To jsem si ten natáhl a stejně to tak nějak pitomým courání stačí. No ze tři, tak pojďte no. Prášky, máme jich dost. Ježíš Maria, co to je za kravál, kde jsou? Měl bych zasnout teď teda. Kam se rozběhla? Jo, nevím nic. Tak si stupím tuhle aspoň. Jo, já jsem ji chtěl skrapnout. Ty děláš zbytečně bordel, ty krávo. No. Chci být potichu a ty budeš dělat bordel. Hezký. Tohle zlikvidujem. No. Jdeš to, no. Fremi si vizit můžem. A co tohle? Zde někdo, jestli sem ještě někdy pojedu. Moment, tady je vždycky ta druhá brna. Haj, no a tady jsou dva. Parky ty. Sakryš, sakryš. Já ho vyhodím. Zabírá akorát místo. Potřebuji opravovat věci po cestě při tom cestování. Už se nám to smívá, no. Co tu je? Máme si panáka, tohle si vemem. Božínko, božínko, to jsou. 422, teď já mám lepší. Ajajaj, slyším plechy. Skráp, to máme přečtené. Přečtem již. Boje si vezmeme, tohle si necháme. Tam ještě někde... Tady máme jednu bedínku prázdnou, jo. Tyjo. Dneska motička, no. Vidíš to. Jak by se hodila. Takže já jsem opět zaplněný. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Tady tohle mám doma. Kde jsi tady vzala? Svině. Co mě mlátíš? Au. Ty vole. Co jsem to teď to? Něco jsem chtěl vyhodit a zapomněl jsem, co jsem to chtěl vyhodit. To teda fakt nevím, nevím. Nevím, nevím, co jsem to chtěl vyhodit. Co jsem to chtěl vyhodit? Nevím. Cože to tam máme? Tu hezkou montičku malou. Krávo. Šmejde. Bude opravit mačetka. Výborně. Takže nějak ztrácí dech. Jo, tu sekiru jsem chtěl vyhodit. Šestset hasák. 585. Samý fialový věci. Co? Moment. Tohle teda skrapnu, protože to je zbytečný. Svítit nebudu. Takže pokud nic nevidíte, tak se za to omlouvám. Co? A proto. Fialová palice. Co pak? Aha. 1-0.
8 hodin. To už asi přečtený máme, že ano, tak. Nebo pojedeme v noci. Jak to vypadá, hm? Co jsem chtěl, jsem prohledal. Tady byl ten, byla ta motička. A když dám tohle opravit, kolik bude mít? Hele. Já nedal opravit, já dal skrapovat. Aha. Sekiru, jelikož železa už mám plno, tak to musím jenom vyhazovat. A tebe si vezmu do sbírky. No, zas ty mý sbírky, že? Ach jo. Kolik máme? 8:30. Motorko. Tady je. Čekaj, já jsem na které straně města? Aha, už vím. No, musím tady zase přespat. To je konec? Asi jo. Zas. Nemůžem skrapovat. Takže bych se měl na to vykašlat a jet domů. Kde jsem byl? Jo, tamhle tu jsem vlastně přijel. No, za hodinu domů nedojedu a nikdy bych se o tento. Takže musím někam vylíst, zalíst. Jo, tak je to podsuť. Podsuť to je, tamhle vede. Silnice, tak. Jo. Potřebuju do baráku. Hele, už se nám ošklivě stmívá tady. Tady je zase pouštní oblast. Fuj, jak se to mění divně, podivně. Do růžova, žužova. Žužová barva, počkej, sem najdu. Hmm. Ale asi budu muset. Ježiš, ale tam je moc zombáků. Já jdu sem. Jo, oni jsou tady návštěvníci. Domácí tamhle je. Ani já neotravu, jo? Tak, tady přečkáme noc.
Hezký, no, pěkný věcičky. Osazy si moc nevezu, ale tak 112 to tak nepůjde. No nic, v tom, pro tento díl to je teda všechno. Malíme fidlátka a uvidíme se zase příštím díle. To už opravdu musím valit domů, protože to je dost daleko. Takže tady taky máme jeden obchod s nářadím. Típnem si městečko, sice není kompletně odkrytý, ale to nevadí. Takže mějte se krásně a uvidíme se v příštím díle. Čus bus.